Dobrý den, moje jméno je Lukáš Polák a já vás zdravím ze společnosti Sklárna Jílek. A rád bych vás touto cestou pozval na návštěvu naší krásné sklárny, která se nachází v Kamenickém Šenově. A naše sklárna se zabývá výrobou barevného skla a optických vzorů. Za mnou vidíte nejoblíbenější kolekci především českých zákazníků, je to kolekce Ananas, pro kterou jsme všeobecně známí. Kromě jiného bych vás také rád pozval na návštěvu našeho pop-up coffee shopu, který je otevřený každý rok od května do září a v budově nádraží v Kamenickém Šenově a na kterém spolupracujeme se KŽC, což je klub železničních cestovatelů, takže se přejte projet naší krásnou lokálkou a dát si dobrou kávu.